takhle kousek po obědě, vedro jako v peci a naše rodina je tady s náma, nemám pravdu? Tak se mi zdá, že i když je 60 ve stínu, že si i přesto užijem nádherný mejdan. Cože? Já jsem... Já jsem... Nadšenej! Cítím a mluvím a jsem za to rád. Já jsem nadšenej, můj cíl je jasný, kde jsou ruce. Vidím, slyším, říkám, co si myslím, klidně se kurva, jsem totiž nadšený. A furt se být šťastný. A jde! Let's go.